Ale pojď a... Dobrý. Pomoc. Pomoc. Měl jsi ale pravdu. Úroveň číslo 2 je klaun. Jo. To tak máš pravdu. A já vám teďka ukážu, jak level číslo 1 vypadá. Tady máš jablíčko, ať neuklouzneš. Tak, pozbírej mi to, ještě to není banán. Startovní pozice. Toto. Já si přešvihnu. Tak. Ještě jednou. Tak počkej, já chci vyzkoušet tu startovní pozici. Můžu? Tak pojď. Tak já si vemu švihadlo. Vany, pojď taky. Takže... Dám si švihadlo za sebe, za kolena jako Vaneska. Koukej, jak má krásně natažené ruce. Jo. Perfektní, perfektní. Přešvihnem. Oba dva výborný. Teď si zvednu špičky. Pod ty špičky to zajede. Prosím tě, hlavně ty dávej pozor, jo. Aby když jsi na těch patách, tak ať nespadneš. Jo? Takže, jakmile se dostanu tam pod ty špičky, vytáhnu a jedu znova. Hop. To je skoro, jak kdybych už skákal. Přesně tak. Hop, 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 hop. Zvládl. Hop. Vany, pojď ty. Hop. Výborně. Level 1. Paráda. Výborně. Level číslo 2. 5, 5, 5, 5, 5 přeskoku. Jakože 25? Startovní pozice oba dva. Ready? Výborný. Doufám, že umíte počítat do 5, hlavně ty, hej. Můžeš mi to počítat, švihu? Budu. Připravit. Pozor. Teď. 1, 2, 3. Tak, ještě to Vany, krásný, ale tohle bylo perfektní. Ale jsme viděli teďka heje. Hej, super, přeskočil jsi to. Jo, díky. Paráda. Vany, koukni na něho a řekni, jestli něco může dělat líp. Neskákej tak vysoko. Jo, to máš pravdu. To by mohlo být nižší. A nekrč nohy. Ale ještě se mi to tady tak trošku otřásá. Trošku jak úplně... A nedupej. Tak jo. To zvládne. Oh. 3, 4, 5. Nádhera. Jak myška, že? Jste připraveni na poslední, třetí level? Jo, já chci tu hvězdičku, pojď. Tak, startovní pozice a bude pozor, 10 přeskoků. Já bych chtěl, abyste se otočili směrem tam. Tak, já vám budu počítat. Připravit. Koukej se dopředu v klidu. Pozor. Teď. 1, 2. Tak, nevadí, to nevadí. Nevadí, Vany, pojď to dáme. Já budu skákat pomalu. Budeme skákat pomalu. Připravit. Pozor. Teď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jo! Výborné, týme. Super, super, super. Ha. Pum. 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 Pum.